Zdravím vás, vážení diváci. Vítejte u dalšího dílu Studia Svobodného přístavu. Tenhle díl jste si vlastně docela tvrdě vyžádali. A i když jsem měl připravený úplně jiný video, který jsem chtěl zveřejnit, tak jste mi v uplynulým zejména týdnu, nebo možná i dvou, psali tak intenzivně, že jsem se rozhodl vrátit se o den dřív z Ježka a natočit pro vás tohleto video, abych ho mohl teď vydat. A téma, o který jste si žádali a o který jste si psali, je situace na Haiti. Situace na Haiti mě nepřišla až tak zajímavá a budu vysvětlovat v tomhletom videu, proč vlastně, ale zejména spousta z vás, anarchistů, mi psala, hele Urzo, nevím, jak mám argumentovat etatistům, který mi říkají, podívej se na Haiti, takhle dopadne anarchie. Spousta z vás přiznává, hele, možná nevím, co na to reagovat a neptám se jenom na argumentaci, ale samotného mě to znejišťuje. Takže by mě zajímalo, jaký je tvůj pohled na tuhletu situaci. A já to budu demonstrovat na Haiti, ale tohle není zdaleka jediný případ. Takových podobných případů je víc. Prostě čas od času se stane, že někde padne vláda a na daném místě je bordel. A spousta lidí z toho, a budu vysvětlovat, proč pro mě dost nesmyslně odvodí, že tohle je ukázka toho, jak anarchie nefunguje. A pro mě je to hodně vzdálený, protože asi to, jakým způsobem já uvažuji o anarchii a bezstátní společnosti, je asi o hodně jiný, než jak o tom uvažuje většina lidí, nebo jaký souvislosti berou do úvahy. Takže mě by vlastně ani nenapadlo považovat situaci na Haiti za, jako teď v tuhletu chvíli, za ukázku toho, jestli funguje nebo nefunguje anarchie. A podobně to je s ostatníma místama, kde prostě padne vláda a nějakou dobu je tam bordel. A já vysvětlím, proč to tak mám. První co, tak bych se chtěl určitě vymezit proti tomu, že nepoužívám takový ten argument, jaký rádi používají komunisti, ve smyslu, hele, tohle nebyl pravý komunismus, že ukážou prostě na Stalina a řeknou, tohle to nebylo ono, takže prostě tohle to se nepočítá a stejně tak ukážou na všechny ty ostatní selhání všech těch ostatních totalitních komunistických a socialistických diktatur a řeknou, tohle nebyl ten pravý socialismus, ten náš socialismus bude fungovat líp. Tohle je něco, co netvrdím, tohle toho se nedopouštím a rozhodně to není, že bych jako říkal, hele, tohle to není ta pravá anarchie bude vypadat jinak. Nicméně si myslím, že veškeré společenské jevy mají určitou dynamiku a ukazovat na právě padlý vládě v nějaký následující chvíli nefunkčnost anarchie je vlastně z logického hlediska podle mě absolutně nesmyslný. Neříkám, že by to nebylo možné po nějaký delší době, ale v nějakém dlouhodobém horizontu, ale vysvětlím, proč mi přijde to nesmyslný dělat to tímhle způsobem. Začnu teda situací na Haiti, nebo budu to ilustrovat na tom příkladu Haiti, ale vlastně můžete si to ty stejné argumenty vztáhnout na jiný podobný situace, kterých už jsem mimochodem i v životě zažil víc a často právě přicházely podobné argumenty. Takže, co se stalo na Haiti? Byla tam nějaká dost nefunkční vláda, byla tam obrovská míra korupce, prostě tam byl šíleně dlouho stát, který fungoval dost blbě, přesně ten stát koncentroval nějakou moc a teď tu moci začaly uzurpovat různý mafiánský a polomafiánský skupiny, až to celé vykulminovalo v to, že někdo spáchal atentát na prezidenta. Atentát na prezidenta byl spáchaný před pár lety a neví se pravděpodobně, kdo to udělal, ale nejspíš se jednalo o nějakou součást politického boje vlastně v tom haitském státu, který tam tehdy byl. Následně po tom atentátu se vlastně stalo to, že některé gengy vlastně začaly být silnější než ten státní gang, tedy než ten, kdo si tam uzurpoval monopol na násilí a začal ten monopol do nějaký míry ztrácet. A potom se teda stalo, že nějaký gengy už jsou potom vlastně v tamtom daném státu silnější než ta policie, což znamená, že tam mají vlastně volnou ruku k tomu, aby páchali jakoukoliv zločinnost. Přijde mi, že už z tohohle toho popisu musí být jasný, že se tady primárně nejedná o selhání anarchie, ale že se jedná o selhání státu. A že ten stav, který tam nastal,
je důsledkem toho, jakým způsobem tam fungoval stát, a ne toho, jakým způsobem tam funguje anarchie. Proč? No, protože veškerý společenský jevy mají nějakou dynamiku. A i kdyby anarchie byla nějaký úplně ideální svět a ráj na zemi, což ale netvrdím a není, a je to vlastně slaměný panák, pokud někdo říká, že v anarchie není dokonalý svět, protože není ani nemá být. Je to prostě jenom odstranění nějakého monopolu na násilí, ale to neznamená, že potom bude na světě krásně v momentě, kdy ten monopol odstraníme. Tohle to nikdo netvrdí. Nicméně veškerý společenský jevy mají nějakou dynamiku. A když se podíváte na to, jakým způsobem funguje jako například i státy, když je někde třeba válka a podobně, jak dlouho potom trvá, než se ta společnost z něčeho otřepe, z něčeho opraví, z něčeho zregeneruje, tak je podle mě dost jasně vidět, že soudit něco, co tam prostě se odehrávalo desítky, možná i stovky, ale minimálně jako mnoho desítek let pod taktovkou nějakého státu, který to dělal velice diktátorsky a velice tyransky, což je mimochodem i zajímavý ohledně toho prezidenta, na kterého byl spáchaný atentát. Byla tam pak samozřejmě otázka toho, že spousta lidí toho prezidenta považovala za diktátora, protože on byl, měly být jako další volby a on byl prostě zvolený v nějakém roce, ale jeho mandát začal až z nějakých důvodů, až o nějakou dobu poté, a pak tam byly teda dohady o tom, protože nebylo jasný výklad ústavy, jestli by měly být další volby o 2 roky dřív nebo později. A ten prezident prostě řekl, že další volby budou později a že jeho mandát končí ještě o 2 roky díl. Ne, že by si to úplně vycucal z prstu. On prostě byl nějakou dobu zvolený a nastoupil do úřadu až 2 roky poté, s tím ta ústava úplně nepočítá a podle té ústavy není úplně jasný, kdy teda měl skončit ten jeho mandát. Nicméně rozhodně to nebyl nějaký jako prezident, který by řekl, já budu se opírat tady o to zvolení a teď si teda dáme nový volby, abyste mě potvrdili, ale prostě řekne, já tam budu dál vládnout. Krom toho do toho zasahovali další státy, jako třeba Spojené státy americké a podobně, kteří tam mají svoje zájmy, svoje agenty a působí tam tajné služby cizích států, který přesně podporují buď jednu nebo druhou politickou kliku. Tenhle ten prezident začal být i nepopulární právě kvůli nějaký taky korupci a kvůli nějakému, ale taky on i bojoval zase proti jiný korupci a nebylo jasný proč, takže možná byl součástí nějaký té bandy a bojoval proti jiný bandě a výsledkem toho bylo, že ho zabili prostě v tomhletom boji a na tom Haiti vlastně ten stát začal kolabovat. Nedá se ani říct, že by tam teď ten stát nebyl, jo? Takže jako pokud se bavíme o tom, jestli je nebo není ten stav anarchie, tak jako nemůžu říct jednoznačně ano a nemůžu říct jednoznačně ne, protože ten stát už tam nemá takovou sílu, jakou mýval, a jsou tam gengy, které jsou třeba silnější než policie v některých místech. Jo? To ještě taky neznamená, že jako ta nejhorší situace je v tom hlavním městě, ale prostě není taková situace po celý té zemi. Takže pořád ještě jako v některých částech té země má policie vlastně nadvládu. A v některých částech, a pravda i v hlavním městě, mají nadvládu ty gengy, protože jsou asi fyzicky silnější. Ale to pořád neznamená, že to je jako úplně bezstátní společnost. Jo? Takže bych to ani jakože i z tohohle toho pohledu, když už by někdo říkal, podívejte se, tady selhává anarchie, tak pořád je tam stát, pořád je tam policie, pořád jsou tam státní složky, které dělají nějaký akce, pořád tam jsou nějaký zákony, který, pravda, ten stát není schopný po celém svým území vymáhat, ale rozhodně to nemůžeme brát jako, podívejte se, toto je ukázka anarchistické společnosti. Pravda, nemůžeme to brát ani jako, toto je ukázka státní společnosti teď v tuhletu chvíli, protože teď v tuhletu chvíli tam panuje nějaký hybrid, kde je to jako částečná anarchie a částečný stát nějakým způsobem se tam vlastně násilím bojuje o tu moc. Ale co je zejména důležité si uvědomit, že k tomu stavu, který tam teď jako je, se docházelo desítky let a po těch desítkách let, kdy se k němu docházelo pod taktovkou státu, se ten stát začal hroutit a teď lidi ukazují, podívejte se, anarchie nedokázala tuhletu úplně rozsekanou zemi, kterou do toho bodu mimochodem dostal stát, jako vyléčit během jako malých jednotek let, a takže anarchie selhává. Ale tohle je za mě nesmysl, protože i kdyby se tam teďkon jako ujal vlády, jakože to bych potom mohl úplně stejně, jakože pokud bych argumentoval tím, že teda řeknu dobře, ukazujeme anarchii jako tenhle ten příklad a stát proti tomu jako funkční příklad, takže anarchie nefunguje. Tak jsme si vzali tu
vlastně jako úplně nejhorší situaci, i kdyby to byla, jo, takže první věc je, jako první argument, není to anarchie, jo, je to nějaký mix státu a anarchie. Druhá věc, i kdyby to anarchie byla, i kdybychom přešli ten první argument a vzali bychom, že to je anarchie, tak rozhodně bereme anarchii ne nějakou, jako, která už tam nějakou dobu je a která přišla do nějakého stavu, který nebyl tak úplně hrozný. Bereme anarchii vlastně v úplně nejhorším nějakým stádiu nebo v nejhorší situaci, ve který mohla vzniknout. Takže prostě byla tam nějaká, byl tam atentát na prezidenta, ty gengy, dalo by se to označit za občanskou válku, to, co tam teď probíhá, protože tam reálně jsou jako násilný boje o moc. A ten stát byl ve stavu, kdy v něm začaly působit jako násilný gengy, který se tam přetlačovali o moc v rámci toho státu. Takže tohle se těžko dá potom, jako tohle se těžko dá potom přisoudit té anarchii, ale řekněme, že to teda takhle je a teď se podívejme na to, jak to tam vypadá chvilku poté. A pokud bychom teda chtěli jako posuzovat, že tohle je anarchie a proti tomu budeme dávat státy typu Česká republika, já nevím, Německo, Slovensko, Polsko, Spojené státy a podobně, tedy státy, ve kterých není, jako teď už dlouho nebyla žádná občanská válka, nebyla tam ani žádná jiná válka a je tam docela klid, tak pokud bychom chtěli teda porovnávat takzvanou anarchii na Haiti, která podle mě není čistou anarchii, ale kdybychom ji teda tak označili, tak jako protipol tomu bychom teda ale neměli dávat jako stát třeba Českou republiku nyní, kde se máme, jak se máme, ale měli bychom teda zapátrat po tom, jak vypadá stát těsně po občanské válce nebo během probíhající občanské války, nebo jak vypadá stát, který momentálně je ve válce, nebo jak vypadá stát, který momentálně prošla nějaká frontová linie a podobně. A přišlo by mi asi hodně nefér argumentovat způsobem, že bych jako třeba, představte si, kdybychom třeba moje klasické přednášky o anarchii, kdy teda srovnávám, jak by mohlo fungovat bezstátní právo, jak by mohlo fungovat bezstátní, já nevím, školství, zdravotnictví, soudnictví a podobně. A tyhle ty věci samozřejmě srovnávám s tím, jak funguje to státní právo, školství a soudnictví ve státu, kde se zrovna neválčí, ve státu, kde není nějaký výjimečný stav, ve státu, kde není nějaká občanská válka, ve státu, kde po sobě prostě lidi nestřílejí na ulici, ale přitom, kdybychom se podívali do historie, tak historie státu je vlastně historií válek. A to, že teď zrovna žijeme v nějakém státu, kde se to neděje, ještě neznamená, že by se nedalo úplně v pohodě najít období, kde se něco takového děje. A srovnávat jako hypotetickou anarchii, která by mohla vzniknout třeba v České republice, se třeba se stalinistickým Sovětským svazem, by bylo absurdní a nebyla by to férová argumentace, i když bych ji určitě mohl použít. Nebo třeba kdybych použil, já nevím, Německo v roce 45 jako referenční vzorek, hele, podívejte se, takhle to vypadá ve státu, a tak byla by anarchie lepší nebo horší. A prostě něco takového, kdybych jako seriózně přednes, tak předpokládám, že by mě všichni zastánci státu, a troufám si říct zcela po právu, prostě s tímhle tím poslali do háje, protože to není korektní argumentace. Není korektní říkat, pojďme se podívat na anarchii v době míru, v době, kdy se ta anarchie stala tak, že se nějaký stát prostě zmenšoval, až byl malinký a odešel, nebo třeba, která vznikla tím, že bylo nějaký území nově kolonizovaný a ještě tam ten stát se nezavedl a takhle. Takže kdybych jako bral tyhle ty anarchie a srovnával bych je s nějakýma šílenostma, které prováděly státy. Prostě pojďme se podívat na, jako bych řekl, jako, dobře, pojďme porovnat třeba Spojené státy v době kolonizace, co by anarchii, a proti tomu se pojďme podívat někam do Evropy, kde se nějak brutálně válčilo. A dával bych jako příklady prostě jakýkoliv váleční zóny, ať už prostě ze středověku, z novověku. Prostě pojďme se podívat na 30-letou válku a tohle to je referenční vzorek státu. Pojďme se podívat na stalinistický Rusko. To je, a nemusel bych jako, není to, že bych jako úplně dělal nějaké jako vyloženě cherry picking, jo? Protože ty státy byly v takovýchhle stavech a bývají v takovýchhle stavech naprosto běžně. Mohl bych teď ukázat, pojďme se podívat jako na Ukrajinu a na Rusko, nebo hlavně na tu Ukrajinu teď, ale ono i na to Rusko. Jak funguje stát, pojďme se podívat na ten jako referenční vzorek. A nebylo by to fair, nebylo by to korektní, protože nedává smysl srovnávat anarchii v době míru se státem v době války, protože něco takového by jako zcela jednoznačně vyznělo nějakým způsobem. A jestliže se teda všichni shodneme na tom, že nedává smysl srovnávat nějaký státní zřízení, který se zrovna nachází ve stavu války,
ať už vnější nebo občanský, ve stavu nějaký diktatury, ve stavu nějaký genocidy, ve stavu čehokoliv, prostě procesů na čarodejnice nebo cokoliv, co bych v historii našel a že by tam toho bylo. Tak prostě něco takovýhleho nebudu porovnávat s nějakou anarchií, která bude zrovna v nějaký fázi míru. Protože všechny společnosti, ať už anarchistický nebo jako státní, se budou nacházet v různých stavech podle toho, co se tam předtím dělo. Takže i kdyby to byla anarchistická společnost, tak je to anarchistická společnost, která je momentálně v době nějaký vnitřní války. A takovou společnost teda by dávalo smysl srovnávat se státama v době války. Takže jestliže chceme teda říct, podívejme se na Haiti anarchie a podívejte se, jak to tam vypadá, tak ale dobře, já teda řeknu fajn, pojďme teda si vzít jako protipříklad prostě stalinistický Rusko nebo nacistický Německo, nebo případně, když se ty dva celky se sebou mydlily, tak se pojďme podívat tam na tu frontu, jak to tam bylo hezký. A když tohle to budu porovnávat s Haiti, tak bych neřekl, že to Haiti je nějaký jako, že by to bylo nějaký jako výrazně horší než cokoliv z toho, co jsem teďka uvedl. Čímž vůbec neříkám, že to na Haiti dobrý, jenom tím říkám, že prostě srovnávejme srovnatelné a neporovnávejme něco, co porovnávat nejde, protože kdybychom to udělali naopak, tak by to bylo jako jasně nevalidní ten argument. Takže když to uděláme tímhle způsobem, tak to bude nevalidní úplně stejně. A takže to je jako jedna věc. Další věc, kterou už jsem nakous, ale chtěl bych jako dokončit, jestliže se tam tenhle ten stav děl za toho státu a ty gengy tam přesně vyrostly jako v důsledku toho státu. Ono jako mafie a gengy rostou proto, že stát zakazuje nějaký věci, typicky zbraně nebo já nevím, někde prostituci, skoro všude drogy. A prostě když stát zakazuje tyhle ty artikly, tak na tom pak vznikají mafie. Takže tam napřed byl stát, který nechal vzniknout jako obrovským gengům, který tam prostě nějak fungovali. A v důsledku působení toho státu a jeho zákonů se tam vybudovaly nějaký hierarchické struktury mafiánský, který vydělávali na tom, že tam státy měly nějaký zákony. A tyhle ty hierarchické struktury, které byly jako přímýma produktama toho státu, který tam byl, nikoliv anarchie, prostě přerostly ten stát a bojují tam teď o moc. Což jako znamená, že tam teda desítky let byl stát a potom tam teda teď, kdyby tam byla anarchie, tak nemůžeme čekat, že něco takového ta anarchie prostě vyřeší za nějaký jako měsíce nebo i jednotky let. Prostě tohle to nedává smysl. A spousta situací se ani v těch státech jako neřeší za takovouhle dobu. Jo. Takže když se potom podíváme na jako ty nejvíc nějak jako rozmrdaný státy světa a když se podíváme prostě na nějaký zejména třeba africký státy, prostě já nevím, nějakou Sierra Leone a podobný, tak v těchto těch státech budou obrovský konflikty, které budou tak nějak třeba srovnatelné s tím Haiti, které tam budou probíhat jako desetiletí a nikdo nebude říkat, hele, podívejme se, tohle to je důkaz toho, že stát nefunguje jako takovej. Jako, jasně, je to důsledek nějakého konkrétního státu, ale to neznamená, že jako tohle to můžeme brát, jako podívejte se, toto je stát jako reprezentativní vzorek, protože tady ještě i spousta jiných vzorků, jako je to jedna z těch možností. A hlavně prostě fakt jde o tu dobu, jakou tam byl ten stát a pak o tu dobu, jakou tam ještě pořád vlastně ani není ta anarchie. Takže jako ano, v momentě, když by jako tam ten stát doopravdy zaniknul. Jo a další věc je, že do toho ještě jako intervenujou nějaký státy zvenčí, protože tam pořád působí minimálně tajné služby nějakých států, který se tam snaží dosazovat nějaké svoje politické vedení a podobně. Takže když se jako podíváme na to, jakým způsobem tam jednak intervenují ty státy a jednak tam jako pořád na tom Haiti mají ten stát, oni tam mají policii a v některých místech ta policie, jako co se týče jako té tý síly, tak dominuje nad těma gangama. Jo? Není to, že by jako na celém území byly ty gengy, protože jsou pořád části Haiti, které jsou jako pod kontrolou tamních úřadů, i když ten stát je jako v hrozném stavu. Tak je to pořád nějaký mix. A takže dobře, když bych teda řekl, tak tam desítky let v důsledku státu se dělo něco, teď tam pořád ještě ani není anarchie, tak kdybychom to teda mohli začít porovnat dobře, tak teď kdyby tam byl nějaký mix státu a anarchie nějakou dobu a pak kdyby to tam nechali skutečně padnout, což si ale myslím, že nenechají, protože přesně třeba je v zájmu Spojených států, aby tam dosadili nějakého svého prezidenta, protože tohle to prostě Spojené státy často dělávají. A teď prosím, já nejsem jako nějaký protiamerický nebo protiruskej a podobně, prostě velký velmoci dělají
a všechny, nejenom Spojené státy, dělají prostě to, že si snaží prostě v jiných státech zajišťovat, aby tam vládly ty vlády, které jsou s nima víc kompatibilní a budou víc stranit jejich zájmům. Takže není to jako, že bych říkal, hele, teď Spojené státy jsou ty špatný, protože to stejný budu říkat o každý velký velmoci, která se prostě o tyhle ty věci snaží a prostě se to běžně děje. Takže teď si tam teda, ale kdyby to nechali padnout, kdyby se na to vykašlali a fakt by teda výsledkem bylo, že by na Haiti se na to teda ty policajti vykašlali, ztratili by tu moc a byli by tam najednou teda lidi, kteří by měli nějakou svoji teda, teď zrovna gengy, tak dobře, šlo to desítky let do tohoto stavu, tak to nechme další desítky let ve stavu anarchie a pak se podívejme na to, co to v dlouhodobém horizontu udělalo a pak se můžeme podívat na to, ani pak bychom nemohli říct, jako anarchie nefunguje. I kdybychom tam nechali desítky let ty lidi, ať si to nějak řeší sami. A ono se ukazuje třeba v Latinské Americe, že kolikrát tam, kde ta státní moc nefunguje, tak je tam napřed velký bordel, ale potom časem se tam docela často stane, že ty lidi vymyslí nějaké řešení, které není závislý na té vládě. Takže jako buď by se tam i na Haiti vymyslelo nějaké řešení, které bude nezávislý na té vládě a sklidnilo by se to, ty války gangů by nějak proběhly a směřovalo by to k míru. A pak by se dalo říct jako OK, anarchie je schopná teda jako vyléčit něco, co ten stát podělal, ale i kdyby se to nestalo, tak, a tak je to pořád jenom jeden příklad, ale tak můžeme maximálně říct, hele, anarchie není schopná opravit nějaký jako šílený stav. A já jsem jako přesvědčený, že je, jenom nevím, v jak dlouhý horizont by na to byl potřeba. Protože podobný takový krásný příklad byl v Somálsku, kdy když před nějakým časem padla vláda a začalo tam to bezvládí, tak přesně jako na první dobrou to tam začalo být hrozný, ale potom v té anarchii se to začalo nějakým způsobem stabilizovat a ta země, byť byla pořád jako hodně v prdeli, tak se celkově skoro všechny ukazatele, které se měřily, a jsou na to jako různý jako případové studie, které jsem na tohleto téma četl, tak se začaly nejrůznější atributy toho, co tam ty lidi mají zlepšovat. Samozřejmě se nestalo, že by najednou ta země byla ráj na zemi, když to předtím bylo Somálsko, takže se prostě jako ta země začala zlepšovat, když tam ta vláda pak nebyla, i když po jejím pádu to bylo nějakou dobu blbý, pak to začalo být lepší a pak to začalo být zase blbý mimo jiné i protože tam do toho začali zasahovat, okolní země, který si tam zase prosazovali nějaký svoje vliv. Což mimochodem může ukazovat na to, a to přiznávám, že může být jako slabina anarchie, co se týče jako útoků zvnějšku. Jo? A tohle to je zase na nějaký jiný video, například když se podíváte na to, když se podíváte na playlist Anarchokapitalismus Polis, tak tam najdete díl o armádě, kde o téhletý slabině mluvím. Byť si nemyslím, že to je jako definitivní slabina, která by tu anarchii úplně jako vyřazovala, ale rozhodně jako jsou tam nějaký silný argumenty proti. Nebo taky, když se pak podíváte na playlist tady v tomhletom kanálu Anarchokapitalismus v Decentrále, tak tam najdete díl, který se jmenuje Zahraniční politika a tam mluvím přesně o tom, jakým způsobem by anarchistický území mohlo interagovat s okolníma státama. Ale to tady nechci tolik rozebírat. Každopádně, takže ano, mohlo by se ukázat, že jako interakce okolních států můžou pro tu anarchii být problematický. Každopádně, kdyby teda se to Haiti teď nechalo nějakou dobu bejt a stabilizovat a ten stát by tam musel fakt teda napřed padnout, pak by tam museli být lidi bez toho státu a vidělo by se, co se děje dál, tak jako zaprvé, i kdyby se ukázalo, že to ta anarchie nespravila, tak se tím ukazuje, jako že anarchie třeba nedokázala v tomhletom jednom případě jako opravit to, co stát zavinil, ale pořád to ještě neznamená, že by anarchie nemohla fungovat, pokud by nezačala z nějakého rozumnějšího bodu, což ale já si myslím, že by tak nebylo. Já si myslím, že v dlouhodobém horizontu by se to vlastně překlopilo do nějakého mírovějšího soužití. Což teda se ukazuje, že se děje i v těch státech. Čili prostě jsou nějaké období válek nebo nepokojů a nějaké období míru a tohle to se bude střídat ve státu i v anarchii. Takže si myslím, že jako by časem k nějaký změně došlo. Ale rozhodně nemůžeme čekat, že poté, co se to pod taktovkou státu desítky let nebo možná stovky dostávalo do nějakého stavu, takže potom jako lusknutím prstu nějaká ještě neúplná částečná anarchie převrátí tuhletu společnost v ráj na zemi. To se pravděpodobně nestane.
zejména proto, že to uspořádání té moci je opravdu jako čistým produktem toho, co tam udělal předtím ten stát, a ne toho, co tam udělá ta anarchie. Jakože to, že potom padla ta vláda a že policie nemá tu sílu, ona nemá tu sílu a ten, kdo jí válcuje, jsou ty gengy, které tam vznikly v době toho státu. A asi bych řekl, že by to bylo podobné. A to je možná jako poslední takový jako za mě docela silný argument. Představme si, že by to bylo naopak. Jo? Představme si, že bychom argumentovali proti státu tak, že by někde byla anarchie, která by hypoteticky byla napřed nějak v klidu a potom se v ní stalo, že by se jako tam docházelo k šíleným dlouhodobým krveprolitím, bylo by běžný, že se tam prostě masakrujou všichni ty lidi, že se tam masakrujou všichni ty gengy a podobně. A teďkon by tam nějakým způsobem někdo se pokoušel, jo, ještě, aby to bylo přesný přirovnání, tak si představte anarchii, která prostě selže ve smyslu, že jako bude anarchistická společnost, ve které najednou se začnou fakt vyplní se všechny ty černé představy těch etatistů, takže lidi umírají na ulici, protože není zdravotní péče, všichni se tam prostě zabíjejí, protože bezpečnostní agentury se změnily v mafie a v gengy, hoří tam samý baráky, protože nikdo se nezaplatil hasiče a samozřejmě tam vůbec nejsou žádné silnice, protože kdo by je postavil. Představte si tenhle ten stav. A teď tam přijde někdo, kdo řekne, hele, já tady budu jako zakládat stát. Ten někdo si na nějaký části toho území vezme monopol na násilí, protože ho nějakým způsobem získá. Ostatní části toho území budou ještě pořád v té selhávající anarchii. Teď to tam necháme takhle běžet třeba rok, dva, tři, poté, co to tam jako desítky let bylo v té anarchii, jako v tomhletom stavu. Pak tam necháme teda běžet někoho, kdo se tam snaží založit stát, který vypadá asi tak, jako když se v takovémhle stavu někdo pokusí založit stát tím, že je to prostě nejspíš nějaký diktátor, který si tam dokáže jako udržet nějaký gang, který má monopol na násilí na nějakém místě. A my řekneme, tak teď se na to podíváme, jak dopad ten člověk po té, co se 2-3 roky snažil. A pokud dopad blbě, tak z toho teda plyne, že stát nefunguje a anarchie funguje. Tohle přece by vůbec nedávalo smysl, jo? Když si to představíte takhle naopak. Tak ta argumentace je jako naprosto scestná. Kdybyste jako anarchisti poté, co na nějakém místě bude jako desítky let fungovat anarchie, a jako byly takové místa, kde prostě jako fungovala anarchie nějakou takovouhle dobu, kde funguje ta anarchie. A teď místo toho, aby prostě to vypadalo tak nějak, jak předpokládáme jako anarchisti, tak by to tam vypadalo nějak hrozně a fakt by se tam ty lidi prostě vraždili na potkání a ta společnost by byla strašná. A teď by se tam někdo snažil založit stát a my bychom jako anarchisti na to koukali a říkali bychom etatistům, jako poté, co tam 10 let ta anarchie udělá ten bordel a pak tam rok, dva, tři někdo se snaží něco s tím státem, jako tak napůl, tam má nějakou někde moc a někde taky ne. Tak bychom řekli, podívejte se, jak to tam asi tak vypadá a jak by to tam asi tak vypadalo, že jo? Co by tam ten člověk s tím státem asi tak udělal, on by to moc asi nespasil. Že jo? A my bychom říkali, podívejte se, tohle je důkaz toho, že stát selhává, protože celou dobu tam byla ta anarchie a byl tam ten bordel, to úplně pomineme. Jako. A teď najednou podívejte se, je tady stát a ten za to všechno může. Za to všechno, co začalo tehdy, kdy tam ten stát ještě nebyl. Tohle by byl jako jeden z nejblbších argumentů proti státu. A proto mi přijde ten argument z Haiti, jeden jako z nejblbších argumentů proti anarchii, protože prostě reálně si myslím, že to jako není argument proti anarchii. Jako ukazuje to, že v momentě, kdy stát selže, tak je v té společnosti pak peklo. Ale ono, když v podstatě každý režim selže, tak je v té společnosti potom peklo. Jako neříkám, že to musí být stoprocentně pravdivý, ale je to šíleně častý. A prostě v momentě, kdy máme nějaký režim, který způsobí to, že v té společnosti se rozroste násilí, co by běžný prostředek k řešení sporů a konfliktů, tak potom je jasný, že ať tam potom přijde v podstatě jakýkoliv jiný režim, tak to minimálně na začátku bude nějaký blbý. Že? A když se podíváme na to, já nevím, třeba když se Američani pokusili nainstalovat demokracii do Afghánistánu, co se tam stalo, že jo? Napřed tam byly prostě roztříštěný kmeny Afgánců, kteří se nenáviděli a mezi sebou se tam prostě, já nevím, vraždili a podobně. Potom přišel teroristický útok na Spojené státy. Spojené státy tam vlítly, byli tam 20 let, snažili se jim tam nutit nějaký jiný způsob života a potom, když vypadli zpátky, tak trvalo asi reálně jako dny, než se to tam zase nainstalovalo původně, jak to bylo. Takže tam byly vlastně 20 let okupovali nějaký území, který pak nakonec stejně jako úplně, jako, že to bylo prostě úplně k ničemu.
Ale přece tohle přece nemůžeme použít jako argument proti demokracii. Já přece nemůžu říct, podívejte se na to, jak v Afghánistánu se americká armáda pokoušela zavést demokracii a podívejte se, jak to dopadlo. A to je teda důkaz toho, že demokracie nefunguje. To je blbost. Si mi poslal každý někam a naprosto oprávněně. A jo, já prostě mám spoustu argumentů proti demokracii, ale tenhle tento není, protože by byl úplně nesmyslný. A úplně stejně tak nesmyslný je argumentovat proti anarchii tím Haiti. A když bychom si to fakt představili naopak, tak prostě by to nikdo nepřijal. Prostě když by byla někde anarchie, která by selhávala, a pak by tam nefungovala stát, nebo i kdyby ta anarchie selhávala a pak by tam přišel nějaký jiný stát, který by se tam pokusil nainstalovat cosi, tak bychom řekli, hele, podívejte se, oni tam přišli s armádou a museli zabít strašně moc lidí, takže tohle teda ukazuje to, co je stát. Přichází tam armáda a zabíjí strašně moc lidí. A já neříkám, že to někdy jako nejde ukazovat na to, že státy mají taky války a zabijí lidi, jo, to je pravda, ale prostě nelze poukazovat na to, jako podívejte se, tady je anarchie a oni tam umírají lidi, takže anarchie nefunguje, protože je potřeba se v ní jako dívat na nějaký kontext, je potřeba se dívat na to, co tam reálně je, protože ono to ani není anarchie. Takže když to celé, co jsem říkal, shrnu, tak tam máme jako několik problémů. Za prvý, na Haiti reálně není anarchie. Na Haiti je nějaký mix státu a anarchie podle toho, jak kde, protože někde ten stát ještě ten monopol na násilí má, někde už ho nemá, takže se to tam nějakým způsobem mele a střídá. Plus teda do toho ještě vstupují síly z nějakých jiných států, který tam mají svoje politické zájmy. Minimálně tam vstupovali před tím ohledně toho prezidenta. Je velice pravděpodobné, že tam vstupují i nadále. Takže to je první věc. Vlastně se nedá říct, hele, to je anarchie. Druhá věc, i kdyby to byla anarchie, tak tam napřed byl stát, který dostal tu společnost do šíleného stavu během šíleně dlouhé doby a teď ta anarchie je tam chvilku. Takže, nebo kdyby to byla anarchie, tak by tam byla chvilku. A na základě toho nelze celkem nic říct, protože ty problémy, které tam začaly, začaly v době, kdy tam byl stát a ne v době, kdy tam byla anarchie. A když si to představíme naopak, tu argumentaci, tak vidíme, jak nesmyslná je. Pokud by někde absolutně selhala anarchie, potom by se tam někdo pokusil založit stát nebo tam nějaký jiný stát vtrhnul a zkusil tam s tím něco dělat. A ono by to do roka nebo dvou nezafungovalo tak, jak očekáváme, tak přece na základě toho nemůžeme říct, hele, podívejte se, toto je selhání státu, protože by to nebylo selhání státu, kdyby to takhle bylo. Bylo by to selhání té anarchie, která to tam napřed prostě zlikvidovala a ten stát to potom jenom nedokázal za tu dobu nějak opravit. Takže když se na to podíváme tak naopak, tak je to snad jasný. A pokud jako uznáme, že takováhle argumentace proti státu by byla nevalidní, tak takováhle argumentace proti anarchii je taky nevalidní. A poslední věc je, musíme porovnávat srovnatelný, což znamená, že když máme nějakou, jako všechny společnosti, ať už jsou státní nebo bezstátní, budou mít nějaký mírovější a nějaký bojovnější časy. A jestliže teda chceme porovnávat, jako jak vypadá anarchie, ale v uvozovkách anarchie, protože ona to není anarchie, jak jsem říkal, a je to nějaký mix. Pokud chceme porovnávat anarchii ve stavu v podstatě občanské války, nebo občanský, no. A jo, tak jako jsou to pořád občané, protože jsou to pořád tam ten stát, jako. Ale kdybychom teda porovnávali anarchii v době nějaký války, tak dává smysl to porovnávat se státem v době války. A prostě jo, teď můžeme možná vidět nějaký parametry, jak by mohla vypadat válka v anarchii, když už by se tam stala. Jenomže tu válku v anarchii rozhodně nezačala anarchie. Tu válku v anarchii začal stát, který tam byl předtím. A teď můžeme sledovat teda, jak by v anarchii mohla probíhat nějaká válka, což celkem odpovídá i tomu, jak jsem o tom mluvil na těch přednáškách, že místo toho, aby to byly velký frontové linie s velkýma zbraněma a bylo to jako obrovský jeden konflikt nebo obrovských málo konfliktů, tak to je spíš hodně roztříštěných menších konfliktů a bojůvek, který tam probíhají. Takže to celkem odpovídá tomu, že i když jsem se tady už spoustakrát bavil o tom, jak by vypadaly konflikty nebo války uvnitř anarchie, tak jsem to popisoval víceméně jako tímhletím způsobem, jak to na Haiti teď vypadá. A jestliže teda se díváme na, kdybychom to brali za anarchistickou společnost, tak jestliže se díváme na anarchistickou společnost ve válce, tak to musíme porovnávat se státní společností ve válce, takže se prostě teď podívejme na Ukrajinu a porovnávejme prostě Haiti s Ukrajinou, s nějakou frontovou částí. A zase, jak co?
můžeme nějaký venkov na Haiti porovnávat s Ukrajinou, která není na frontové linii, a hlavní město Haiti můžeme porovnávat s frontovou linií na Ukrajině. A myslím si, že to srovnání jako je adekvátní a ukazuje celkem jako jenom, že válka je špatná, ale ne to, že by anarchie byla špatná. Takže to je, musíme srovnávat válku s válkou, mír s mírem. A pokud by někdo chtěl říct, dobře, ale je to anarchie a je tam válka, tak ale ani tohle to, tak to jenom ukazuje, že v anarchii může být válka, což nikdo neříká, že nemůže. Ale rozhodně to neukazuje, že by ta anarchie tu válku odstartovala. Není to tak, že by tam byl stát, který by fungoval mírumilovně, a potom by tam přišla anarchie, která by začala tu válku. Ne, tam byl stát, ve kterém se vraždili lidi, ve kterém zavraždili prostě prezidenta a ve kterém byly ty gengy, který tam získali tu moc a vybudovali si tam ty mocenské struktury a upláceli si tam ty policisty a politiky a všechny. Tyhle ty gengy tam vznikly v tom státu a tyhle ty gengy začaly válčit s tím státem, a protože ten stát teďka prohrává, tak je tam nějaká válka, která se v nějakých částech zvrhává v nějakou částečnou anarchii, a ta válka jednoznačně začala v tom státu. A tohle jsou teda důvody, proč mi ani nedává vlastně smysl argumentovat situací na Haiti jako proti anarchii, a proč mě osobně vlastně ta situace tam, jakože ji ani tolik nesleduju, jo? Že prostě jsou nějaký situace na světě, který mě třeba zaujmou, protože tam sleduju právě z hlediska toho, že někde může fungovat nějaký spontánní řád a podobně, a můžu sledovat jako nějak, jak se vyvíjí prostě nějaký třeba decentralizovaný nebo policentrický právo, třeba námořní právo a podobně, takže se jako jdou sledovat nějaký reální systémy, který do nějaký míry jako můžou i v současném světě států připomínat anarchii, ale absolutně si nemyslím, že by se momentální situace na Haiti dala brát jako podívejme se, tady máme nějakou jako ukázku toho, jak funguje anarchie, protože prostě jako máme tam ukázku toho, jak by mohla vypadat válka v částeční anarchii, což jako OK, že to není hezký, je asi každému jasný, ale to je každému asi jasný, že není hezká ani válka států, takže tímhle tím si jako moc nepomůžeme. Za předpokladu, že by na Haiti dalších 10-20 let nebyla vláda a že by dalších 10-20 let už teda tam i padla všechna ta policie, žádný jiný stát by neintervenoval, tak potom by mělo smysl se začít dívat na to, co se tam stalo, jakým způsobem se vyvíjí ta mocenská dynamika a co se tam vlastně dál děje a kam to spěje, a to už by mohlo podle mě potom jako něco vypovídat. Ale zase říkám něco, protože to je jeden příklad a protože jako i kdyby se stalo to, že by to tam teď do 10 let vychladlo a ty lidi by žili nějak hezky, tak to jako taky není důkazem toho, jako podívejte se, tohle jako dokazuje, že anarchie bude vždycky všude funkční, protože nemusí být, je to jeden příklad. Stejně tak, kdyby tam do 10 let prostě pořád válčili ty gengy, tak to taky neukazuje, hele, jako tady máme důkaz, že anarchie prostě nefunguje, protože to zase jeden případ, protože máme i spoustu států, kde prostě to takhle funguje. Takže je potřeba se na to dívat v nějakém kontextu a jako ukázat na takový, tohle nefunguje anarchie, protože tohle je fakt jako, jenom že prostě někdo má tu obrovskou potřebu ukázat, že nefunguje anarchie, tak vymýšlí, na čem by to ukázal, ale vůbec jako nepřemýšlí o tom, jako vlastně, jaký jsou ty reálie toho, co se tam stalo, a že žádná situace není, že by prostě byla jenom ta situace, ale každá situace má nějakou svoji historii, každý důsledky mají svoje příčiny a vlastně nad celou tou situací je potřeba přemýšlet v nějakém kontextu. Takže to je asi pro dnešek všechno. Já doufám, že jsem zodpověděl otázky vás všech, který jste si o tohleto video řekli, protože vás bylo fakt překvapivě hodně a vlastně se to pořád stupňuje a stupňuje, protože před nějakou dobou těch jako požadavků na tohle video bylo pár, ale teď mi během týdne přišlo asi 10. A stejně tak teda pokud, a to tam taky píšete, máte nějaký jako třeba kamarády nebo známí, s kterými o tom diskutujete, a když vám říkají, hele, podívejte se, proč na Haiti nefunguje anarchie, taky můžete tohleto video ukázat a poslat a třeba vám to jako třeba vám to nebo vám to pomůže jim něco říct, třeba vám to nějaký argumenty dodá. Ale jak říkám, tahle ta věc mi vůbec nepřijde nějakým způsobem jako argumentačně obtížná,
jsou tam kolem toho nějaký velký emoce, protože se dá ukázat na to, jak někde strašně moc trpějí lidi, ale v momentě, kdy se od těchto těch emocí dokážete nějak trošičku oprostit a podívat se na to nějak logicky a přemýšlet nad tím, tak ty odpovědi jsou podle mě jako šíleně na snadě. A jako, jestliže už by mi tam něco přišlo zajímavý, a to mi stejný zajímavý přišlo v tom Somálsku, a na tohle to se třeba jako dívám, a tohle to je třeba věc, o který si přemýšlím, a která by mi už přišla jako nějaký smysluplný argument proti anarchii. Nemyslím si, že by ji úplně vyvracel, ale jako je to argument proti. Je jako zásahy okolních států do případného anarchistického území, protože tohle to by mohla být nějaká slabina. A já jsem o tom jako už mluvil v jiných videích, takže tohle to nechci rozebírat. Ale je to něco, co by, o čem se má smysl bavit a co mi připadá jako, že to je nějaký prostě argument pro něco. Ale to, že prostě v Haiti stát vypěstoval gengy, který ho potom převálcovali, pro mě fakt absolutně není žádný argument proti anarchii. Takže vám moc děkuju za pozornost. Jsem rád, jestli jste dokoukali sem. Zároveň vás chci poprosit o podporu. Pokud se vám tohleto video líbilo, zejména pro ty, kteří si o něj řekli a já jsem vám ho hned takhle promptně natočil, tak dole pod videem najdete bitcoinovou a litecoinovou adresu a bankovní spojení, kam nám za to můžete poslat nějakou finanční odměnu. Taky tam najdete odkaz opristavu.urza.cz, kde najdete možnost, jak nás podporovat trvale finančně. Protože ta pravidelná podpora je pro nás asi nejlepší, i když dáte třeba nějakou malou částku a budete ji posílat každý měsíc, tak je to pro nás dobrý v tom, že jsme schopni s těma penězma nějakým způsobem plánovat prostě a nakládat. A pokud nám nechcete dávat peníze nebo je nemáte, tak můžete pomoct i tím, že budete tohleto video sdílet, že ho dáte třeba na sociální sítě, nebo že ho pošlete lidem, o kterých si myslíte, že je to bude zajímat. A stejně tak nás můžete podpořit tím, že dáte podporu. Tady někde si můžete, teda ne podporu, odběr, se omlouvám. Tak můžete, pokud neodebíráte náš kanál, ho začít odebírat, protože čím víc máme odběratelů, tím víc můžeme zvát hosty, kterým na tomhletom záleží. Některý hosti přijdou prostě proto, že si chtějí pokecat a některý hosti přijdou proto, že je to pro ně nějaká marketingová příležitost. Takže čím víc budeme mít jako odběratelů, tím vážně budou některý hosti brát tenhle ten kanál. A samozřejmě nás to motivuje k další tvorbě. Takže já vám moc krát děkuju za pozornost, mějte se krásně, mějte se rádi a uživejte života.